Karel Poláček, Bylo nás pět. Část devátá. Když jsem si toho večera lehl ke spaní, tak jsem si vzal do postele ten pohled, co na něm byla vyobrazena ta krasojestkyně, abych to zasejc ráno našel. Ona ta slečna chodila o přestávce kolem dokola a prodávala ty pohledy a tatínek nechtěl koupit, jelikož pravil, to je zasejc nějaká líčka na tahání peněz, a k tomu já nejsem k mání. Ale já jsem velice mořil a tatínka jsem nenechal být tak dlouho a on mě teda ten pohled koupil, aby jsem ho měl. A když jsem se s obrázkem pochlubil Evě Svobodové, tak ona se nafoukla a pravila, že se diví, co na ní mám. Dlouho jsem nemohl usnout a ať jsem se podíval na strop nebo na zdi, porád jsem viděl ten prvostřídní program, jak přivedli obrovského indického slona zvaného Jumbo. On vám měl velikánský chobot a na něm dva prsty a taková malinká očička, kterýma se chytře usmíval. On uměl všecko, ale všecínko a postavil se na zadní nohy a před a prosil jako pejsek a všichni se na to koukali a tatínek pravil mamince – Nemáš ponětí, co takový slon sní. Toho je věru lépe šatit, než živit. A zase jsem viděl, jak přišel pán jeden s hromadou psů, a ti psové byli chundelatí a hladcí, divní i obyčejní, ale všichni měli sukínky a na hlavách čepičky, a ten pán ukazoval hůlkou, hudba hrála a psové tancovali potom přinesl malinkaté schůdky a oni chodili po zadních nohách nahoru i dolů a taky po spátku. Kteří při to uměli, ti radostně zaštěkali, ale kteří to popletli, ti byli panem cirkusákem pokáráni, aby si podruhé dali pozor a nebloudili duchem mimo stěny cirkusu. A ti šášové porád provozovali svoje komedie a dávali si pitomé hádanky, čemuž se všichni lidé smáli. A dělali, jako by se fackovali neobyčejně silně, ale já jsem pozoroval, že se vůbec nic nefackovali. A tak jsem si myslel, kdyby se tak hoši uměli fackovat, tak by se mohli fackovat třeba z celý den a nikdo by jim nesměl nic říct, ani pan učitel, ba ani pan policajt. Pak jsem si zase vzpomněl na Evu Svobodovou, jak jsme o přestávkách vždycky šli k sobě a povídali jsme si, že cirkus jest prima. A ona mě dala mejdlíčko, co má čtyři barvy. Červenou, růžovou, žlutou a čokoládovou. Já jsem to mejdlíčko vzal a pravil jsem jí děkan. A ona pravila, že můžu mít od ní mejdlíčka, co budu chtít, jenom když s ní budu mluvit. A já jsem pravil, co bych nemluvil, mě je to fuk a ona byla ráda. A my hoši, co spolu mluvíme, mluvili jsme, že se nám to v cirkuse velice líbí. A Čenda Jirsák pravil, že se nejvíce těší na nubijského lva, jelikož jest králem zvířat. Ale Eda Kemling pravil, že je žádostivější na bengálského tygra, jelikož se vyznačuje velikou krvežíznivostí. Ale žádný lev nepřišel, ani tygr se nedostavil, a tatínek pravil, že jestli to nevěděl, tak jest Franta. To prý cirkusáci dovedou velectěnému publikumu věšet bulíky na nos, jelikož cirkusáci jsou samý švindl a žádná solidnost. Ale nemělo by se to nechat jen tak. Někdo by to měl dát vejš. Maminka pravila, ty se do ničeho nepleť. A tatínek odvětil, že bych se do toho chtěl plést, to nechci ale musíš uznat, že je to zrovna takové, jako kdyby ke mně přišel zákazník a chtěl libru cukru a já mu místo toho dal kus dřeva. Kdyby se to rozkřiklo, tak můžu rovnou ten krám zavřít, ale mně se to nemůže stát, jelikož jsem kulantní a cirkusáci nejsou kulantní. Ale co mě bylo divné, to bylo, že tam byl taky Zilvar z chudobince. A já jsem se ho ptal, kdo mu dal na cirkus, jelikož jest chudý. On odvětil, že mu nikdo na cirkus nedal, tak jsem se ho hned ptal, jak to, že je také tady. On odvětil to, že by mohl každý přijít a že to neřekne, jelikož je to strašné tajemství. Tak jsem mu pravil jakoby nic, že mám knihu V zemišky petarů a že to jest náramné počtení. On se toho hned chytil a pravil, že by tu knihu taktéž chtěl číst. Načež jsem si ohrnul palcem nos a pravil jsem tady. A on pravil, že mě to tedy prozradí, ale ne hned, ale až potom. Já jsem mu odvětil žádné až potom nýbrž hned. Jináč tu knihu půjčím Bejvalovi, on mě o ní říkal. Tak to z něho vylezlo že učinil ohromný vynález, jak se dostat do cirkusu zadarmo. On pomáhá cirkusákům nosit vodu k napájení cizokrajné zvěře jakož i koní a ať odpoledne přijdu k cirkusu, že on řekne cirkusákům, že taky budu nosit vodu. To se mě zalíbilo a pravil jsem, že jisto, jistě přijdu. On však pravil, že nikomu nesmím ten vynález prozradit, a já jsem se zadušoval a na to zadušování jsem se zatahal za ucho a vyplázl jazyk, aby to bylo jisté. Tak jsem doma nic neřekl a hnedky druhý den jsem běžel k cirkusu, ale kdo tam nebyl. Bejval Antonín tam byl a Éda Kemling i Čenda Jirsák. On jim to Zilvar vyslepičil, jelikož mu dali za to plnou kapsu burských oříšků, kudlu, nápletku na byč a dva šroubováky. Ale já jsem nic neříkal, jelikož mě to bylo fuk. A každý z nás popadl konev nebo putínku a běhali jsme k hydrantu pro vodu. A jak jsme tak tu vodu nosili, tak se mezi nás připletl otakárek Soumarů, že by chtěl taktéž nosit vodu. A my jsme mu pravili, že by neměl, jelikož je bohatý, a kdyby to prasklo, tak bude mít doma malér. On však nabíral dobréče, a tak jsme ho nechali. A když jsme tu vodu nosili, tak jsem viděl zas tu krasojestkyni, co mám na pohledu. Ale ona nebyla docela nic krásná, ale měla mikádo rozcuchané jako vrabčí hnízdo a chodila jen tak a máchala v neckách prádlo, čemuž jsem se neobyčejně divil. A ten pan důstojník byl jenom v kaťatech. Kouřil redko a štípal dříví a vrchní cirkusák, pan Signore Rudolfi, seděl na obráceném vozejku a uviděl otakárka Soumarovýho a pravil, aby mu skočil naproti pro jednu zrzavou vodu. A ještě mu pravil, ne ty prcku, abys upíjel, to bych ti musel vyprášit kanduš. A otakárek pravil, že neupije a utíkal pro pivo. A my porád nosili vodu a já se koukal, jak pije slon a divil jsem se, že toho vypije takovou sílu. Také verbloudi hodně pili, ale už méně. A koně pili ještě méně, ale dohromady dost. Mezi námi pak chodil kasalický Alfons s rukama v kapsách, jako jedno spán, a porád nás pobízel vece. Tak, mládenci, tušte se a friško, friško, cito, cito a šupito, presto. Proč jsme nosili jako blázni? A Eva také nosila. Já jsem pravil, že verblout je koráb pouště, jelikož jsem to četl v jedné knížce. Ale hoši pravili, to si nech, to my víme dobře. A já jsem pravil, já vám to nepovídám, já to povídám jenom Evě. A Eva mě pošeptala, že jsem ze všech nejchytřejší, pročež mě zase přinese mejdlíčko. Mezitím otakárek přinesl pivo, vrchní cirkusák se napil a pravil, brr, ta bere. A otakárek se hned k nám přidal a pilně nosil vodu. Ale co se nestalo? Ona najednou přiběhla slečna vychovatelka a utíkala tak rychle, že měla klobouk na šišato a křičela v cizím nářečí Ježíš Maria! A ještě něco, jelikož byl otakárek celý zacákaný a počala vrchnímu cirkusákovi rychlým hlasem nadávati. Vrchní cirkusák smekl čepici, a přitiskl si ji k hrudi, šoupl nohou dozadu a pravil velebným hlasem. Madáme, pardon, pardon, já nevěděl, že mladý pán jest z lepší rodiny, to jest ovšem omyl a jsem celý pryč, jelikož je to nepříjemné. Ale slečna vychovatelka mluvila ještě rychlejším hlasem, že je to škandál, do kterého se musí vložit ouřad, aby se to víckrát neopakovalo. Potom popadla otakárka za ruku a táhla ho pryč a on se dal do bréče. Pročež se vrchní cirkusák velice dožral a pravil děsným hlasem. Kvůli vám, haranti jedni hlavatí všivatí, budu mít ještě nějakou polízanici. Marš! Odražte od krámu, nebo budu zlý. A všechny nás vyndal a bylo nás pět. Tak jsme šli Nejdřív pomalu, jako by nic. A pak jsme utíkali. A když jsme byli dosti daleko, tak Čenda Jirsák začal nadávat. Troubo bengálská, pitomo nubijskej, blbou neprvostřídní, slone sensační, od roku světovej. My jsme velectěné publikum a žádní haranti ty krajto jaká nebyla dosud nikde k vidění. To nadával velice rychle, jako když byčem mrzká, a vůbec se nezarazil, takže jsme se velice divili. A Eva se také divila, pročež se měl vsteka, že to tak neumím. Když tak nadával, tak vrchní cirkusák hodil po nás klicanem, ale nikoho netrefil. A Čenda Jirsák se na něho šklebil děsně příšerně a ještě pravil, seš čistokrevná klisna kysmet pouze několik dnů. Potom vytáhl notes a něco si zapsal. Tázali jsme se ho, co si to zapsal. A on pravil, pánové, já budu mít neobyčejně prima hřích k svaté spovědi. Nadával jsem cirkusákovi. Takový hřích ještě nikdo neměl a velebný pán mě to třeba ani nebude věřit. Ale kdyby něco, tak jste svědci. My jsme pravili, že mu to dosvědčíme, kdyby něco, a Čenda Jirsák byl velice hrdý. Několik dní potom duvám do školy a jako vždycky jsem šel kolem Bejvalovic, aby jsem počkal na tondu, že půjdeme spolu. Ale podíval jsem se na tu koňskou hlavu a zamrzelo mne, že cení zuby a směje se potměšile. A já jsem k ní pravil, na mne nemusíš cenit zuby a vůbec mne nebavíš. Pročež už jsem nečekal na tondu a šel jsem radši sám. A tak jsem šel sám a ještě jsem si myslel, že bych měl kamenem trefit porculánovou hrušku na elektrickém vedení, ale špatně jsem hodil a tak jsem toho nechal. Bylo to v úterý a ten den mám velice rád, protože máme čtení, nábožku, kreslení a tělák. Čtení to nic není, a v nábožce máme děsnou legraci s Káťou, jelikož si vždycky šňupne z pixly a pak praví: O vy Hordopohanská, o vy Zbrojnošové římští, o vy Zástupové a Malekických, všechny vás nechám bez oběda, dokud se nenaučíte křesťanským mravům. Tělák je samo sebou náravný, ale ze všeho nejraději mám kreslení, jelikož užíváme barviček a můžeme kreslit z hlavy. Ale mně se vůbec nezdálo, že je úterý. A ten den vypadal tak škaredě jako čtvrtek, když máme počty, mluvnici, děják a zemák. A porád se mi zdálo, že je čtvrtek a já jsem byl mrzutý. Na náměstí jsem před sebou uviděl Čendu Jirsáka, ještě si tak myslím, že ho dohoním a řekneme si nazdar a pošineme se spolu, a pak mě ten celý čendajirsák omrzel, já jsem asi v noci špatně ležel a měl jsem křivý krk. Jako vždycky jsem se zastavil před cukrářstvím pana Svobody a uviděl jsem tam velikánský dort. Byl čokoládový se smetanovými ozdobami a já jsem se sám sebe ptal, jestli bych ten dort chtěl a hnedky jsem si odvětil, nechtěl, jelikož se podobá klobouku, jaký nosí teta Vařeková, když chodí na požehnání. A když kráčím kolem pana policajta, co stojí na náměstí a bedlivě kouká, zda nevypukl někde nepořádek, tak mám vždycky chuť připlížit se k němu ze zadu a vytáhnout mu šavly, aby jsem viděl, jaká jest. Ale tentokrát jsem o to nestál. Tak jsem kráčel slušně a dal jsem panu policajtovi počestnost a on odvětil, nazdar občane, což se mi vůbec nelíbilo. Já nejsem žádný občan. Loudal jsem se do školy velice pomalu a přemítal jsem, že by bylo dobře, kdyby se školní budova najednou sebrala a šla pryč. A já bych si šel pěkně domů a kdyby se mne našiptali, co je, já bych pravil, že žádná škola není, a sedl bych si na dvorek a pořád bych seděl a koukal a nic. Když jsem přišel do školy, tak školda už zazvonil, ale ve třídě se řvalo, jelikož tam ještě nebyl pan učitel. Ale já jsem neřval a sedl jsem si na své místo a vytáhl jsem učení. Bylo čtení. Jeden žák četl z čítanky, že není, není zima zlá, jak se o ní říká, ale já jsem si pro sebe říkal, jaká pak zima, když je takové horko. A díval jsem se oknem ven a viděl jsem, jak nějaký mužský veze kolečko písku. A já jsem se divil, že to toho mužského baví. Já bych to kolečko nechal stát a šel bych od toho pryč, a lehl bych si na trávník do stínu a zdálo se mě, že mám v ústech plno písku. Taky jsem viděl děvečku od notářů, jak mila a přitom si zpívala. Otvírala široko ústa a měla děsně červené dásně jako šípková povidla, proto se mě znechutila a já jsem netrpělivě čekal, aby toho už nechala a šla pryč, neboť jsem se na to nemohl dívat. Ale musil jsem, protože bych se pak musel dívat před sebe a viděl bych špoutila Oldřicha, co má na hlavě strupy. Ze zadní lavice mě někdo poslal namalovaný obrázek člověka s oslýma ušima a pod tím stálo. To jest páta Karel, pošli to dál. Ale já jsem papírek zmuchlal a hodil pod lavici, jelikož jsou to blbé vtipy. A hlava mne bolela a v uších mě šumělo, jako bych se byl ponořil pod vodu a hledal oblásek. Já bych pil, ale hodně studenou vodu, co ponítrnou zuby. Porád bych pil. A zamouřil jsem oči a zdálo se mě, že jsem skvrnitý jaguár, který se jde napít z potoka. Ale nebyl jsem jaguár a chtěl jsem, aby už bylo po škole a šlo se domů. Abych se trochu povyrazil a smutné myšlení zahnal, tak jsem začal myslit na cirkus, jak jsme v něm užili zábavy. Ale cirkus už odjel a na náměstí zbylo po něm kolo posypané pilinami a roztrhané vstupenky, útržky plakátů a hromádky hnoje a vůbec nic. Docela nic. Mému myšlení se nechtělo dařit. I zdálo se mně, jako by žádný cirkus nikdy u nás nebyl, a jenom, že jsem o tom někde četl v knížce, nebo mě kdo si, co si o tom povídal, a já jsem tomu věřil a nevěřil. Tak jsem si pravil, musíš myslit o něčem jiném. O čem? Například, jestli k nám dneska přijde cesták a jestli tatínek objedná nebo řekne, nepotřebuji nic, jsem hojně zásobený. A jestli bejvalovi pacholci nám přivezou od dráhy bednu, a pak jsem si vzdychl, proč právě bednu? Stejně nebudou v ní obrázky. To mě bolí hlava. Najednou jsem viděl ty šašky v cirkusu, co házeli ta barevná kola. Nejdříve letělo červené kolo, za ním modré a pak žluté. Letěli velice pomalu, jako když kráčí pan starosta s panem notářem a s velebným pánem. Ale pak lítala porád rychleji a rychleji. Pan starosta s panem notářem a s velebným pánem utíkali děsně rychle, horem pádem a utíkali ještě více, letěli na dráhu, aby stihli vlak. V tom mne pan učitel vyvolal: Já jsem nevěděl, kde jsme. A pan učitel pravil: Bajzo, bajzo, já se namáhám a ty bloudíš duchem mimo tuto síň učební. A pravil to tak protivně, že mě ještě více bolela hlava a díval se přes brejle a zdvihl ukazováček, což se mně vůbec nelíbilo. Já jsem mu chtěl říci, ať nezdvihá ukazováček, ale on se odvrátil a vyvolal jiného žáka. Školda zazvonil, tak jsem viděl, že uplynula teprve jedna hodina a byla přestávka, byl velikánský řev, já jsem schválně neřval, ale zůstal jsem sedět a jenom jsem koukal. A bylo zeleně, jako bych byl pod vodou. I uviděl jsem, jak páta Karel vytáhl housku a začal pojídat. Měl mastné pisky a to se mě tak znechutilo, že jsem začal děsně křičet, dej tu housku pryč, nebo ti dám. A porád jsem to křičel a chtěl jsem pátovi housku vyrvat, ale udělalo se mě hrozně špatně. Myslím, že to byl bejval, co mě složil učení do kabely, ale jistě to byl jiný, co mě nasadil čepici a zase nějaký hlas pravil, já půjdu s ním. A to už jsme byli na chodbě, kde jsou obrazy představující výjevy z českých dějin a ty obrazy vysely nakřivo. A co mě bylo nejdivnější, že chodba, kterou se jde do tělocvičny, byla vždycky napravo a najednou byla po levé ruce. Také okna byla ne tam, kde měla být, ale na druhé straně. Z toho se mě udělalo ještě více špatně. Obrazy jakoby tekly se stěn, pan učitel také tekl a rozléval se po chodbě a bublal, by se vařil a z toho bublání vycházel hlas – Bejval a Kemling. Zde jmenovaní žáčkové, přistupte blíže a dovedete bajzu domů, leč opatrně, opatrně, ostatní pak na svá místa. Bejvale a Kemlinku, jste už velicí chlapci a já se spoléhám na vás, že si povedete s náležitou obezřetností. Doufám, že tato zlá nemoc mine bez neblahých následků. Tento hlas zněl velice jasně a já jsem ho porád slyšel, jak mluví a to už jsem seděl na šamrli a Kristýna mě zouvala bodky a měla velikánský obličej. Maminka zatápěla v kamnech a tatínek mě sahal na čelo a pravil ten hoch má horkost, to musil něco špatného sníst a pak jsem ještě slyšel, jak v krámě pravila cikorka, tohle nám ke všemu scházelo. A to už jsem ležel v posteli, hrozná zima mne rozrazila a já jsem sám od sebe breptal. Vrána, sírec, rarach, rampepurda, rezaté obruče. A slova ze mne vycházela čím dále tím rychleji a někdo dupal, jak chodil po příbytku a já jsem ležel v takovém zeleném mláku, a ploval jsem jako okurka ve sklenici, všecko plulo, všecko se točilo a vzdouvalo. Ani jsem nevěděl, jak jsem dlouho ležel, a jenom jsem cítil, jak mě po zádech hrají teplé a chladné vlnky. I díval jsem se oknem na dvoreček a viděl jsem, jak se slunce kutálí po střeše našeho dřevníku, a na střeše seděl kocour Honza. A tvářil se tak starostlivě jako náš tatínek, když hledá dýmku a neví, kam ji dal. Nelíbila se mně Honzova starostlivost a já zavřel oči. Po chvíli jsem zaslechl rychlé dupání a nějaký silný hlas pravil: Kde pak máte toho pacienta? A z toho hlasu vanul vítr který voněl po růžových a bílých cukrátkách, jako jsou v lékárně v té kulaté sklenici a já jsem je vždycky chtěl mít. On si přinesl malý kufírek a já jsem chtěl vědět, co v něm jest. A on mě dýchal na prsa a lechtal mne vousy pod bradou a vstrčil mě teploměr pod paždí a pravil – Máte tu dušno, panstvo, vzduch, vzduch, hodně vzduchu, velectění, to je to hlavní. A chvilku se díval na hodinky, a pak pravil: No. A potom jsem slyšel, jak v krámě cinkalo závaží, a váha pravila: Dejte mi ještě liberku kávy, tohle už je čtvrtý případ spály, ke kterému jsem byl zavolán. Máte francovku? Tak mě dejte lahvičku, jenom klid, klid, pane Bajzo. Já se k vám ještě dneska podívám. Tak, tak. Kolik to čítáte? Já se klaním. A já jsem se hluboce ponořil do toho zeleného láku a plaval jsem. Porád jsem plaval. A Venda Štěpánků taky plaval. Já jsem se divil, takový malý prcek a jak už to umí plavat. A já jsem šel domů a byl jsem hodnou chvíli hodný. Chodil jsem pomalu, koukal jsem se ctnostně a mluvil jsem pravopisně a moje řeč byla ovšem, zajisté, nýbrž, pakliže: tudíž a nápodobně. A když jsem si myslel, že jsem byl už dosti dlouhohodný, tak jsem slušným hlasem požádal tatínka, aby šel do cirkusu Rudolfy a koupil mě slona Jumbo, jelikož ho potřebuju. Když tatínek moji žádost uslyšel, tak se příšerně chechtal a pravil Ha, slona Jumbo, to by tak hrálo, když jsem byl v tvých letech tak jsem musel do světa a nikdo se mě neptal. Já jsem se však nepoddal, ale mořil jsem ho žalostným hlasem, že musím mít slona, jelikož ho máme v přírodáku, abych ho uměl. Tatínek odvětil zlostným hlasem. Kdo pak si dneska může dovolit pořídit si slona, kam by jeden přišel, až podle toho, jak se zlepší obchody, a jdi pryč. Vyslovil to s takovou nevrlostí, že to znělo jako divrič, proč jsem brečel. Ale maminka vzala tatínka stranou a mluvila s ním tichým hlasem a když jsem to viděl, tak jsem velice silným hlasem sliboval, že už ani jednou nevynechám housle, že každému dospělému dám počestnost, bez dlouhých řečí všudy, kam doskočím, vyřídím, pomůžu a od mančinky se ani nehnu a jemným hlasem jí budu povídat pohádky. A maminka pravila, co pak to dítě nemá mít vůbec žádnou radost? Ty si už škudlil pomalu jako strejdava řeka. Kup mu toho slona, vždyť to nestojí bankál. Proč je štatínek mávl rukou? Když slon, tak slon. Máte mne poznat a já jsem žádostivý, jestli si jednou vzpomenete, co jsem pro vás udělal. Já jsem zajásal neslíchaně silným hlasem a políbil jsem tatínkovi ruku.